Vrátit se zebrat, bylo stíhat. Musím se schovat, bude nás slavnostní nástup. Právě vám tady nevím. Maršení, hlejt. Pane starostku, to soutěží u paní Komaň. Soutěžní družstva mužů, žen a dorostlí jsou na soutěží v zájení okreského kola v pořádných sportů. Soutěžní družstva, nazdar! To znamená, že na členských průkazcích budete mít, když už na ty závody jedete, své fotografie a nebudeme se potom dohadovat, jestli těm nejlepším potom na závěr potřebují určitě, aby nás dobře reprezentovali na krajském kole a hlavně, aby se nestalo to, co včera jsme tady měli celkem tři úrazy, dělejte na sebe. Aby mi šel tady fakt co máte na něco vlastně, nebo je Dětky si neberou teda. Dostálová Žaneta Karvina Hranice, Barchlova Natálie Hradiště a Michýrová Kateřina Horní Žukov. Pozor, hlášení hleď. Pane starostko, velikost soutěže Ivančík Tomáš, soutěžní družstva mužů, žen a vlastně jsou nastoupena v hlášení okresního kola po žádným sportu. Přímo hleď. Takže na samotný závěr, už to nebudeme příliš zdržovat, počasí je velice ze sluníčko, už se určitě všichni unavení, protože se nám to dneska trošku protáhlo, bohužel máme zařazenou tu kategorii dorostenců, tak asi z toho důvodu nějaké chybičky se taky vloudily. Gratuluji.